moc vám to sluší. Pravda. Touhá po pomstě. A co pak dělá pan manžel? To je on? Se neodvratně zvrtne v řetězec dalších křivd. A v té chvíli jsem pochopil, že se mi tu nabízí příležitost k pomstě, na kterou jsem čekal 15 let. Josef Sommer ve filmu podle stejnojmenného románu Milana Kundery. Žert v úterý ve 20 hodin na CS Filmu.